To jste byli všichni tak hodný a nic nechcete, to mi neříkejte. I když vlastně já možná ty rukavice využiju, jak teďka přemýšlím, protože já tam potřebuju jedny defový, aspoň do začátku. A na tom 4 slotu to bude postavit docela dobře, si myslím. OK, deliver platinum burst tu, tady ten šéfík. K tomu skočíme. Si vše koupím sám během roku. Ať nejdu do práce a vyšlo to do 26. Boje, já jdu 23, 24, 25, takže mě nemusíš říkat nic o tom. Skill points, babe. Výborně, to se hodí. Bum ho. Tak, a my pokračujeme. Tle. Pytla, co tam je zase za ten? Jo, tam je zase nějaký burger osu a tam skočil. No a pak počkej, pak já chci jít kam. Přemýšlím, kam já jsem se pak chtěl vrtnout. Já pak budu muset jít kam. Tohle mě nezajímá. Asi sem. Tady bych si mohl hodit to Purity of Flesh. To by mě asi zajímalo nejvíc. Ale to bych možná mohl tudy, vzal bych to vrchem. Nejkratší cesta bude asi 1, 2. Boom, tohle vezmu určitě, to asi, když najdu. Tady, boom, a jít vrchem tady. Pak sem. A sem, tohle všechno musím mít. Tenhle celý strom prostě u tohohle musím mít, u tohohle buildu. A ještě, kurně, počkej, já se potřebuji podívat. Zombie. Počkej, nebo... Pet. Z. Počkej, skeleton. Jo. A ještě bych se potřeboval dostat pak odsaď. A to nebude tak těžké, daleko, to máš jenom 3 body, což je skvělý odsaď. Takže půjdu flow down a pak flow up, až sem. Tady to přidá mrtě moc věcí. Tady už nic jako není, ale nikde. Tady skeleton a zpět. Ten je taky jenom tam. Pet. A to už ani nepíše. Boj. Kordo, tak to jdi. Už kam. Kámo, prostě Borec ti tady napíše po tom, co všichni brečíme, vele, že musíme do práce ve svátky, tak Borec ti tady hodí hype. Kámo, 6. No chance, vole. Pěkně pozdravujte v práci, já budu žrát cukroví, vole. Hyper, vole. OK. Tak, kam ty mě posíláš? Jo, já stejně musím tudy. Co se ještě? Tak. Cast one damage taken. Se tam musí ještě naházet. Jo, hlavně já musím do toho hideoutu. To nevadí, já tam vlezu teďka po cestě do toho hideoutu, protože já se potřebuji podívat na Forge. Jestli už nemůžu do některých itemů, ne, to nechci tady tudy, tam zupak. Potřebuji se tam podívat, protože mě teďka napadlo, že já bych mohl si dát at one zombie a tady tyhle ty věci vlastně můžeš dát doma do rad věcí, jestli už to náhodou nemůžu. Sirius, při nejlepší to můžeš vzít přes olej z Blight, tak můžeš si vzít jakýkoliv posledníský zastru tím, že dáš olej. Kámo, tak Sirius si to, co jsi napsal, absolutně nechápu, ale prostě dobře, asi jo. Já
Já fakt říkám, já jsem teďka v tom úplně skoro zase, jako musíš to brát, že novej, takže to, co jsi tam napsal, mě jako hráčovi, který sice to už nějakou dobu hraje, teďka moc nedává, ale asi jo. Korda, já si přeju pod stromek, aby ta moje pochopila, že její děti by už 19 let mohly doma něco dělat a nesen válet. Boj, tak to GG, tak to hodně štěstí. Dnešníma mladejma, ty to nemyslím nějak ve zlým, ale jako evidentně to všude stejný. Dám level, vlezu zase do města, vyprázdním se. Wow, tady vypítla sakra horko. Boj! Yes! To je přesně to, co jsem potřeboval. Sice je to Evangel, ale to nebudu teďka vůbec řešit, brácho, do začátku. Tak to jo, když mi padne tady ta helma, boj, tak to jsem nečekal. A počkej, si přečtu, co píše Sirius. U každého pasivního skillu ve stromě máš set olejů, které když dáš na amulet, tak si aktivuješ ten daný pasivní skill, aniž bys k ním... Hezky, brácho. Ty krása, já jsem si říkal, na co to je, boj. Tak to ti dík, hele, to jsi mě to zase osvětlil, já jsem se ti jako nepročítal. Každýho pasivního skillu. Vidím, no. Tady tohle, co říkáš, tady to má sacrifice. Počkej, tak to je pravda. Takže u toho Death Attunementu, když prostě nacpu na amulet černá, červená, bílá, boj, tak to funguje, jo. Jo, super, hele, Sirius, dík, hele, máš to u mě, boj. Tohle jsem třeba vůbec netušil, kámo, takže super. Říkám, to je prostě z ligy spát, ne? Ne, to já jsem nemyslel, Kordiáku, určitě, jako abys to bral nějak osobně, ale prostě já to beru celkově, jak to vidím, jakože jo, prostě. Je ta doba úplně jinde teďka, jako to nemyslím tím, že prostě tady nějak prostě hypuju, že toho taky nejsem jako nejstarší, nejsem nejmladší, ale trošku to za mě jinak fungovalo ohledně tady toho, jako neměl jsem tolik teda jako... Jako vzpomínám, neměl jsem žádný jako, že bych měl pítle doma nějaký prostě hypy, prostě, že musím furt něco dělat a nemám čas na to jít nebo ne, ale jako prostě, když se řeklo prostě, že se doma něco udělá, tak pítla, mě nenapadlo prostě říct ne, teď to dělat nebudu, nebo prostě udělej si to sama, nebo nějaký takový hypy, vole, co ty děcka rozjíždí do těch rodičů. Bych řekl, kámo, jednou dostal bych, vole, takže by se mi otočili uši, vole, na hlavě. Takovou bombu. V životě nedovolil bych si být takhle drzej, vole, jako na rodiče, jak některý ty děcka předvádě, jako, co znám, i jako třeba co mám známý, víš co, jako, co jim ty děcka říkají v kolika letech, jako, to je prostě fakt mazec. Máš dvě děti, tak co? Jseš 90. Zlatý 90s boy, jako já. 90s forever. Tady jsem přišel ten. Cordastone, vařečky na praní a ne, co byly dřív. Jo, přesně, kámo, syn 8, dcera 6, tak to co? Víš, jak se to teďka říká, musíš vychovávat ty děcka odmala, abys měl pak supporty a tanky do grupy. To teďka prohlásil borec, který hraju. Já už mám dvě děti, ještě potřebuju jedno, abych měl healera do grupy, vole. Říkám, ty jsi hyper, vole. Musím s tím seznámit ženu. Jako je pravda, že oni to mají takový, oni se poznali, jakoby ve hře, ve Vovku se poznali a hrajou spolu strašně dlouho a oni jenom mají fungovat, oni jako nejsou nějaký hepři, že by u toho seděli dlouho, ale když jdou, tak fakt hrajou a je fakt prdel, jakože teďka už hrajou vlastně oni dva plus hraje ten jeden syn. Teďka do toho padá ta ségra mladá, protože synovi asi 16, ten začal pozdíš, ale jako on to má tak jako dobře nastavený doma, mně přijde, že jako by má fakt, pytla, jsem ho vyvolala, jdu dále, jo. On to má dobře nastavený, oni mají jako prostě doma daný nějaký povinnosti, které musí splňovat a pak prostě mají čas na to hrát hry a tak, prostě což jakoby má takovou tu dobrou filozofii, bitch please, krása. Takže jako,
Jo, tak to je ono, že jo. Jenže víš co, ono nesmí zapomenout, že teďka já to vidím na rodině, jakože třeba taky malá tady, ne jako moje, ale rodina, tak ta taky pitla už dává kámo takový bomby na mobilu, že to nechápeš, jak ona to může takhle ovládat, tyva. Tolika letech, 5 let kámo a jede rakety jako prase, tyva. Prostě za nás prostě, vím si, když jsme byli v tom věku těch 13, 14, ty 90 a níž se budu bavit teďka, tak ty vago, jsi měl mobil, když jsi chtěl zavolat kámo, tak mobil jsi nenes v ruce kámo, ten mobil měl ty vole drát a kámo, když jsi chtěl jít vole dál, tak ten, tak buď zhodil z vole celý ten přístroj vole ze stolu, anebo kámo smůla vole, prostě musel stát jak vole Jouda. Žádný kámo, že si teď zavoláš z obchodu ty vole, jako prostě, že jdeš vole, zavoláš čau jsem v obchodu vole, to jsi mohl zavolat tak z domu vole, možná z okna jako, jinak jsi měl drát vole a byl zakotvený na zemi. Ty vole, internet v mobilu kámo, kde? Ta doba jde strašně dopředu, boj. Jo, no kámo. Top game, vole, of the year, vole, Snake, vole, na Nokia 3310. Pitla pak vyšla 3510, kámo, která měla 64 barev, vole, první barevný displej. Pitla zase to byly vyřízený, vole, tam už byl ten Mario, vole, první, ty krávo, hoši, vole. Králové, nejvyšší králové byli, borci, co tohle měli. Pro některý teďka mluvím úplně španělskou vesnicí, ale věřím tomu, že hodně velká hračká komunita, co mě zná a hraje se mnou už ty roky, co hraju. Notabene mě sleduje teďka těch pár posledních let, teďka poslední rok, co se tomu věnuju, tak věděj, katakomby. Tak, kam jdeme? A tady tak něco máme, travel to Ebony Barak. Ne tady, jsem úplně v prdeli od toho, ok, takže to pojem tam první asi ne. 3510, brácho. Přesně tak, brácho. Kaunas, máš vole bod plus, až tady zavedu vole nějaký ten systém toho rankování a odměňování hráčů, tak začínáš na 2000 vole za tohle. Totální souhlas s tebou, brácho. Přesně tak, nemáš nárok hrát deal. Hlavně prostě důležitý je ty děcka cpát do sportu, ty úplně jedno kámo, ať hraje klidně vole kuličky ten borec, nebo vole petank, jako teď to nedevalvuju tady tyhle sporty jo, ty vole, ale i blbý šachy vole, ale hlavně ať ten člověk dělá něco a věnuje se a nesedí doma u komplu nonstop. Jako ono to zní teďka trošku jako divně, protože sledujeme teďka všichni to, jak já tady gamerím vle a tak, ale za A je neděle, za B já už mám za sebou všechny povinnosti, co jsem měl splnit, za C odpoledne jdu cvičit a za D večer jdu na zápas, takže v podstatě pořád jako mám ten hype jo a do toho jako prostě osobní, a když nejsem tady, tak většinou jsem v práci a zase jako to, že si tady teďka s váma zahraju, já to beru jako v relax a rád si s váma prostě zagamblím nějakou gamesu jo. 1985 jsem mě, počkej, já to nestíhám to číst, borci, nestíhám to číst, ty vole, poprvý vole, já nestíhám ten chat, počkejte, to tam jedete úplně. Kauzas, nejvíc dobrá cihla kámoš používal nastavení bunkru na základce a jako kladivo a hřebíky a ten mluvil pořád, ale jednou hodil na dřevěný chatě do zdi a porval tu, jo, 3310 kámo tady zhodil, lidi, panuje takový, vole, takový pořekadlo, že 3310 a 3510 kudy zhodil, vole, prostě, do dálky, tak sundal po cestě, vole, 4 stromy, proletěl to a ten mobil se ti vrátil do ruky, vole, prostě. Kámo, na féra, to se ti vrátilo do ruky. 52 desítka, 85. ročník, viděl jsem v 13 letech mobil v televizi poprvé, 52 desítku. Kámo, 52 desítka, to byl jiný vesmír. To byl sakra jiný vesmír, já jsem měl poprvé, to vyšel tenkrát Samsung, první Samsung, kámo. Měl dvě barvy, jedno bylo podsvícení, druhá byla černá. Kámo, totální král, měl jsem tam Snakea a ještě jsem tam měl to druhý kámo, taková ta druhá gamesa. Nespomenu si, jak to, taková ta kulička, jak jsi tam honil po té obrazovce, totální náklad. Jo, kámo, modrý kryt s drakem, nejvíc vždycky vole šel z dát tržiště k našim kamarádům, vole, který Vietnamci dělají vole dobrý jídla, tady ty bomby a borci tam měli ty kryty, vole, který jako neseděli úplně, ale mohl to tam nažvejknout, vole, a měl z Pikachu kryt a tady ty bomby, jo, kámo, to bylo, vole, bomba. Čau, pospo, čau, zdravím tě, boj.
Alcatel s anténou, kámo, tady jedou hype, vole, Alcatel s anténou, vole, nejvíc, Alcatel s anténou, tak mi říkali mimochodem lidi ze začátku, mě neříkali ante, ale říkali mi anténou, vole, vždycky, anténou, vole, healuj, nemám manu, vole, nasrat, byl jsi in, přesně, ne, jako i teďka jsou si myslím lidi furt in, ale, jakoby, mně přijde, že ten pohled, teď, když se budeme votovat i takhle, protože evidentně co sleduje tady diváctvo, který je osazený na bázi toho jako ročníku co já. A řekněme, že v tom životě už mají určitý etapy za sebou a takový zdravý pohled na tu věc. Takže prostě ty hodnoty jsou jinde, no. U nás byly spíš dřív hodnoty to se bavit a tak, teď už jsou hodnoty spíš prostě sedět na Facebooku, fotit se na Instagramy a takový, já nejedu teda ani tohle jako nějakým způsobem velkým. Jo, a zapomněte, nedevalvuju to, každý si jede svoje, jo, ale já si takhle začoudím hru, pokecám s lidma a jdu si zase valit sport a tedy. To je prostě priorita. Samozřejmě a jako rodina, jo, to je prostě, přesto nejde vlak. To je první místo, pak jsou sporty, práce, možná zdraví, pak až nějaký tady ty zábavy, jako hlavně povinnosti, tyhle, do těch malých dětí, vole, se musí nacpat, vole, od mala, aby prostě, vole, věděli, vole, znali hodnotu peněz, vole, a věděli, co jsou to povinnosti, a ne, že, vole, všechno jim rodiče zaplatí, vole. Protože je to blbý říct, ale hromada, teď si to můžete klidně poklepat na čele, jenom se zamyslete, hromada těch lidí, 80 až nahoru, narozený, jsou právě ty rodiče, i vy třeba některý teďka momentálně, který si jedou takový ty svoje rakety, jako víš co, jo, celý život prostě makáš, fakt ses vypracoval a máš prostě to zajištění, máš prostě firmu plácnu, nebo mají firmu ty lidi a seš prostě spokojený, jo, máš to, tvoje děti z tohohle budou těžit a je důležitý, OK, ať z toho těžej, to by byla blbost, kdyby, a byl bys ty hloupej, kdyby si jim nedal tu možnost, aby ty děti z toho těžili, ale ty děti musí vědět, že to, čeho dosáh a z čeho oni teďka těžej, bylo boj, sakra, vole, a sakra to nemá každý, a ne, že to berou jako automat, vole, a to právě je ten problém dnešní společnosti, že hromada, neříkám jenom od 80, ale je to nejvíc vidět, jakoby ty rodiče v této době. Od 80. let se nejvíc ty rodiče jako vymakali, hodně podnikatelů a tady ty věci, jako co nešlo, šlo. A děcka z toho těžej, vořil si prdel v tom a chlubí si věcma, nedělají nic, vole, povolání AKA, vole, tatínkův syn. A pak to tak vypadá, že jo, boj. Hele, pospo, úplně parádně, je tady strašně dobrá aglomerace lidí, točí se tady lidi, v hypu jsem tady už měl snad 15 nebo 20 lidí a úplně na to, že jsem to skoro vůbec jako nehlásil, tak super, řešíme tady úplně si myslím topiky k tématu, takový ty předvánoční teštolky a zjistili jsme, že jsme tady jako většinou téměř skoro ročníkově stejný, takže paráda, jo. Jo, duckface. Ericsson s anténou vážil kilogram a kredit jsem měl na 2 kg na půl roku, jo kámo, vždycky. Mami, mě došel kredit, koupíš mi nový kredit? Vždyť jsem ti ho kupovala před 3 týdny, já vím. Čekej, kam jdem teďka, do doku, jo. Jo, doky. Jo, jo, brácho. Tak, tak. No jo, ono je to nikdy nepitlá, vůbec nepiju lidi, nezapomeňte pít. A my jsem přestal úplně, jak tady řešíme ty, já jsem fakt lidi poprvý, co jsem za celou dobu, co twitchuju, jsem nestíhal absolutně ten chat, co jste tam psali. Ale jakože vůbec jsem ho nestíhal, co jste tam rychle psali. Což jako je skvělý, jo. Ale říkám, teďka jsem měl dotaz jako od jednoho borce, že mě začal sledovat, že jako dobrý, ale jestli třeba mi někdy nevadí, že mám jenom třeba 40 lidí, nebo teď jsem měl 120 lidí na vysílání a tak, jestli mi to jako nevadí, že třeba některý ty lidi prostě mají, já nevím, plácnu, tisíce, že jo, jo, a já říkám, hele, ono jako není to špatný mít tam ty tisíce lidí, ale kámo, chat, no chance, jako. Jestli stihneš chatu něco, kámo, tak máš pytla totální postřeh kobry, vole, protože to nestíháš v tom chatu ani hovno. Já jsem měl problém u těch 120 lidí stíhat ten chat a jako stíhal jsem ho, ale jako teď jak jste to tady zaspamovali, tak to teda takhle nebylo, no. 9 korun, lidi, a teďka když se bavíme tady o týhle věci, kopečková zmrzlina, lidi, kolik pamatujete cenu kopečku? Pojď, sip to tam do toho chatu, kopečková zmrzlina, nejvíc epic, vole, kopečková zmrzlina. Wow, wow, ty vole, wow, co to je do prdele?
A už to začíná, ty pytlo, to je nějaký fire strašný, vole. To pytlo, to je úplně nandavalo něco, co to bylo do řiti. Malý rezisty mám, jsem přitulně rezisty. Ty pytlo, to je úplně nandavalo něco strašným stylem. Search dogs. Hezky, level, jdem do města. Podíváme se, jestli s tím můžeme co udělat už. Kordastor, odkaz mi zmazán. Pamatuju si nejméně asi 6 korun, nevím, ale točená malá za korun, malej kopeček. Jak ty vole, malej kopeček, do prdele, byl kopeček, ne? Malej kopeček, vole, korťáku. Kámo, já jsem kupoval zmrzlinu za 2 koruny 50 haléřů. Kopeček, boy. Já jsem dostal 20 od Grandma a říkám ti,